jmenuješ Lukáše. Já myslím, že jo. Režisér mi to říkal. No, a vypadáš jako Lukášek. Že jo, máváš rukama. O 106. Že jo. Ty jsi jak malý letadlo, hele. No. Kam to letíme, Lukášku? Kam to letíme? No. Tak prej, já tady mám dělat divadlo pro tebe. Tak co, já to moc neumím, no, tak co mám tady dělat, no. Ok, tak já začnu hýbat rukou, potom další rukou. Lukášku, co ty na to povíš? Hele, já jsem tady v krabici, prej to je divadlo, to je legrace, viď? No, tobě to asi nevadí, že jo? No jo, podívej se tady na mě, podívej, tady takhle jdu. Vidíš? A co ty na to? Líbí se ti to? Jo. No asi se ti to líbí, viď? Tak já půjdu tady, tady máme návštěvu, no. Tak pojďte dál. Pojďte dál. O jo, já jsem prý z Čech. No, tam tvůj tatínek se narodil. A mě ho tam tady přivez. No a moc hodní lidi mě zaplatili, aby jsem mohl přijet za tebou do Kanady. Tak jim všichni poděkujeme. Děkujeme moc. Ano, moc děkujeme. Hodně, takhle moc. No, kurvaj. No co, já jsem co jsem ti to říkal? Takhle se děkuje? No tak, takhle se děkuje, tak, co? Jak poděkuješ, tak oni tebe taky koupili. Ty musíš říct, děkuju vám všem, tady do kamery, že jste byli tak hodní. No já vím, ale taťo, kamera je tady. Okay. No tak. Ok, No tak když to pleteš celý, no jo. Tak děkujeme vám ještě jednou. A že máme teď s Lukáškem tady srandu. Děkujeme. Tak Lukáši. Tak Lukáši, chci divadlo. Lukáši, chci divadlo. Lukášku, nezbedo malej, co tam děláš? Ty jsi moc malý, aby si byl nezbedá. No, podívej si se, tady podívej. No víš, já to ještě moc neumím, snažím se. No jo, moc se snažím. No, malinký. Jo, špejbou, myslí, že... No ahoj, Lukáš. Myslí, že špejbou jenom koukat na něj, no to ne. No jak pak ty se máš, co? A já jsem tady taky, podívej. Lukášku, já dzičinky. A já jsem Spejbl. Já jsem táta, tamhle toho Hurvajse. Hurvajs. A pořád mě šikuje. To bys měl slyšet, to je hrůza. Hurvajs. To byly uši. A jak se říká, když se poprvé s někým vidíš, no? Nashledanou. Ne, to ne. Ne, dobrý den. Dobrý den. Tak. Těší mě, že ano, vás taky vidím. nás těší, ano, moc nás těší, mě těší, tebe těší a tebe taky těší, že jo? No. Těší a režiséra taky těší a všech nás to těší, no, tak dobrý. Jsi hodnej, Lukáš. No jo, Lukáš, je hodnej. A takhle hodnej. On se předtím pokakal se předtím všichni, no. Smrdělo to pěkně, vám řeknu. No jo, tady noha, hele. Bum. No a Hurvajs, tak nám něco zaspívej na dobrou Já jsem z toho unavený, už já tady sednu. Hurvajs. No já pořád tady zpíval. I have to stop. Já. Zaspívej Hurvajs něco na dobrou. Děláš to, taťuldo? Co to děláš, taťuldo? No tak ti říkám, Hurvajs tady naposledy. Zaspívej nám něco na dobrou noc. Tak začni, taťul, já jsem zapomněl, jak to jde. Jakou to znám, jo? Tak třeba. No. Já jsem malý, mysliveček, jo, no malý. A prý mám někde flintu. Ale Hurvajs, ty to všechno pleteš. Tak co to nesu, něco to nesu, prej. Já jsem malý, mysliveček,
Sotva lezu! No, sotva lezu, tak, He's sotva gonna lezu. be like, get me the hell out of here. Okay, you know what? Tak jak to nedá, ťaťudo? You know what, Hurvajs, I think. Who's já having myslím, more že fun? Lukášek chce jít spínkat. Peter Satan-chick. Tak mu dám pusinku na Who's dobro. having more fun? Lukášku, pusinku. Luka- Ne, ťaťudo, on ti vytahá, ty trápy, jeden blázni. He's so tired. Dobrou noc, Lukášku. Lukášku, pusinku pošleme. Dobrou noc. Mua, Mua. ještě tu, tady taká, mua, Lukášku. mua, Mua. mua, Mua. no, kde jo? On ti vytáhne to. No, no. Lukášek, on je rychlej, Lukášek, on nepryč, já zas přijdu zítra. No zítra. Okej, dobrou noc, Lukášku. Ahoj, jdem zpátky, Jak byla znělka už nás večerníka? neplatí, Jak musíme jít. byla znělka večerníka? Já nevím.